Žáli lidi, já zdravím u dalšího videa ze hry z Minecraftu Futurecraft a jdeme hrát. Ne, sněžné, paska, sněžný barom. Nesnáším sněžné, já dáme další. Oh, to je hustá hetka, to si vezmu. Oh. Rozbit hranou to. Jo, a já jsem hranou za sousedem, co mám asi zapomněl říct. Tady to si nevšímejte to, se to tu nějak objevuje, když to mám v jiném světě, to si nevšímejte. Dobře, je mi bude mít postavu na to. Já si musím jít pokácet ten strom. Co to? Oh shit. Proč on sedí na sekere? Na sekere, nebo co? Oh, to jsou vymakané. Vždy, my jak sbíráme ty čepky, tak se nám aj vlny přidávají, to je dobrá. Oh, to chci. Budu clown. Nebo šašek, nebo jak se tomu říká. A chci nějak nabarvit. Jak se vypadá s červenou? Víte, co bych dal? Tuhle. Jaký šašek. To se úplně hodí k tomu Steveovi, jak on má modré to oblečení. Se to k němu úplně hodí. Skoda, že to není hexy, kdy jsme se kterou pokaceli celý strom. Ale tam je uhlí. Tam. Pak si zajdem, když tak. Někdy. Možná i dneska. Tolik, vidíte na mapě, kolik je tu. Tu vlastu je teda. Zvířat a hlavně ty ovce, ty, kolik jich tu je. Tak vytěžíme si dřevo. A už mě bolí ruka. Majonecu musíme. To těžit dřevem. I když ten reálné dřevo těžit dřevem. To je nereálné. Nechci žádný kříž, já nemám pohřeb. Nebo jo? Tak, vykraftíme si meč, ještě krumpáč, a to už by asi mohlo no a nějakou tu sekeru, no. Vyplýtváme tolik dřeva na jednom tomto kraftění. No, jako ne na jednom, jako, ono, jako my už jsme vykraftili docela dost věcí. Za chvilku zase budeme mít kamene, budeme vypékat dřevěnýma, že, ve Futurecraftu. Co to je? Ježiš, jsem myslel, že má nějakou masku, to tak úplně vypadalo. Hele, tak půjdeme pryč z tohoto z tohoto hnusného sněžného biomu. Třeba najdeme něco lepšího. Jaký lepší svět? Ono by to chtělo prostě velké ty světy. Hele, třeba tady. Jo, dívejte, jako to třeba je tež velký svět, ale ne úplně. Tady nejsou žádné hetky mezi těma osama. Zakřik jsem to. To chcu! To bude nic jenom posvětšené. Je to nějak obarvy? Žužovka. Nechcu. Tak si to necháme. I když tam ještě byl ten kouř z té mrtvoly, že úplně. Ale jsem zvěděl, že jsem nějaká kouří dneska. Ale tolik kůže tady je to. Kde se to tu vzalo? Nějaký bát, nebo oni se tam pozabíjeli ti. Oni něco se jim udělali. Tak se začali kopat a kopat. A že chtěli oddělit? No a oni se pak, oni pak prostě kopali do těch, no. Asi já nevím,
Jako nevím co, ale myslím si to. Ty bych fakt viděl, jak se perou koni to. By bylo úplně super, měli bychom zážitek na video. To jsem se něco úplně brutálně lekto. Co to je? Co to máš? Já vás měl. Samé masky tu teď jsou. To je úplně odnášku. Proč s tou maskou? I s tebou pryč. Tady je další, co to je? To jsem ještě neviděl, co? A ty nevíš, že to klobouk se nedává? Květiny, nebo to tam máš? Květináč možná, ale... To, jo, už mám ten meč takhle zničený, jo? Nevádí. Jsem kopat? Ale uhlí. Tady. Tak, vytěžíme si to uhlí. A uděláme si torč a nevím, ještě půjdeme na výpravu za čepkama. Ježíš, já jsem to nevytěžil. Nevádí. Že ono se to těží rychle. Celkem. Tak, co toho uhlí tady je, to mi už se to ani nechce těžit. Tak, šutr si vezmu ještě. Protože šutru potřebujeme hodně na nástroje, že? Ne, to je můj schod, aha. Co jsem se ale, počkejte. A jak jsem zpět? O, bambus. Musíme si ale vytěžit nějaký ten písek. Třeba až budeme mít někde dům, tak si ten bambus dáme na písek. Protože... Nejde to i na trávu? Jde, ne? Já nevím, já se jdu podívat. Ono to fakt jde na trávu, tak to je super. Bambusu. Je to král. Víte co lidi? Počkejte. Tak, já jsem zpět, počkejte. Jsem zpět, počkejte, jo. Tak, kudy teď? Sakra, nevím kudy teď, tady jsou samé hnusné baromy. Sakra, tak ještě jednou. Jak se to vyplo. Chrám! Přímo přede mnou je chrám, tyjo. Tam budu bydlet. Ty vogo, přímo přede mnou byl ten tram. Jestli vy jste si ho všimli, tak to jste dobrý. Já ne teda. Já jsem ho ani neviděl, tyjo. Pak je přede mnou chrám. Je to se mi zdá? Že když si vytvoříte svět, jo, a hned a na začátku budete mít ráno, no tak to bude nejdelší den, protože ono musí mít čas si všechno nazbírat a udělat a tak. Kecáš. Fakt? Chrám, vesnice, tady úplně všechno, lidi. To prostě, co to je za svět toto? Nevím, vysvětlete jako. Chrám, vesnice, tyjo. Je něco v kovárně? Tam vůbec kovárna, doufám, že jo? Ne, to je úplně boží, tyjo. Jako vážně. A kde jsou vesničani? Už zase, ne, já nechci. Hej, v zombíce ty ten... Jo, to tam je, ne? Jo, jenom jeden, ale... To mě zklamalo, teda.
Ale jako dobrý. Vesnice a chrám. Já vám to tu pozbírám, pane krále. Když vy si to neumíte sbírat sám. Nemáte ruce, co? No jo, budu to za vás dělat já, no. Zapomeňte. Příště si to uklízejte sám, pane. Navrhnu to dobrý, pojď. Osvítíme mu to tu, ať mu se nic, ať se mu tu nic nespawnuje. Už se vás dít začít, jo, ty se, to je romantické, co? To je romantické. Já nejsem... Jibošky, co prodáváš? To 15 volný NRL. Dobře, slušný. Za jeden NRL 4 chleby. No, tak ten NRL... Už to ani nevím, jak se říkáte. NRL... ty tu... Hele, my tomu klidně může mít úplně hodně bambusu, ty. Čo, viděli jste to, jak jsem tam... No, dejte si pusu, no, já vás rozmnožím. Čus. Já si jdu, kdybyste mě potřebovali, jsem v chrámu. Neslyšel jsem to zombíka? Počkej, vy možná ani neslyšíte ty zvuky. Takže já to žiju. A kdybych to dal na stovku, promiňte? Já to ani tak neslyším, to divno. No, tak to je zajímavé. A nevádí. Aspoň, že já jdu slyšet, takže v pohodě. Hele, krávky. Tak jsem úplně takhle, ne, prostě. Chrám, to. To je jedna z nejlepších věcí v celém Minecraftu. Najít chrám. Počkejte, promiňte, že... No, to není ani moc cheatování, co teď udělám. Když umřu, tak mi zůstanou všechny věci, jsem si nastavil. Dobrá, ne, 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 ne! Já už si... Prostě děsivé zvuky. V tom chrámu je, já vám povím, hrozné bytle. A to tam dělal samé zvuky, strašlivé, jo. Jako kdo ví, kdo si tu na mě nečíhá, jako. Zlato, toto, ano, aha, co toto, ano, ano, no toto se vytěží, ano, ano, zlato, dobře, pohodka, a to tady, zlato, no, jako nic moc, jako, ale 16 železa, toto je všechno, jako, musím uznat, ty česty vezmu nahoru, nebo necháme si to tu, takový sklep s čestama, jo, a tady bude tajná česta, jo, to bude super. Tak jo, už jsme se zabydleli. Já si tam postav radši tu. Dobré, už nic neříkám. Už nic neříkám radši, jo. Já tu nechci žít. Tady se lekáte jak něco, co? Já se tak lekt, jo. Jak jsem to tam vykopal, ne?
Prostě, ale vesničani cestujou asi spolu. No, nemám se zabydlet v té vesnici. Chrámu, je to celý obří chrám, takže proč ne, že? Vybral jsem si chrám. Jestli vy byste chtěli něco jiného, tak napište, já se klidně přestěhuju. Mě to nevadí. Jo, a dole jsem nechal TNTčka, ale to si to tam nechám skryte. Oranžová vlna, já myslím, že to je nějaký písek oranžový úplně, ty ona je to vlna. Chlebíček. Lepší než steak je ten chleb. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.